Dne 25. dubna 2015 uteklo v Opavě z putovního cirkusu Hugo 2563 pávů. V případě vašeho setkání s některým z nich kontaktujte prosím veterinární záchytnou stanici Burumra. Odměna je samozřejmě nejistá, nicméně v případě ztráty páva opaviána by se jednalo o nenahraditelnou škodu. Do pátrání byly zapojeny i vysoce záchranné složky, včetně vrtulníků s termovizí. Veterinární stanice vyzývá také studenty, aby bez váhání opustili školní lavice a pomohli s hledáním. Kombinovaný číslovkový výraz 2563. Počítáme pávy. Pane Jančo, genitiv. To bude tak, jak je to na tabuli, ne? Ježiš, myslete si třeba bez 2563 pávů. Na slavnostní zahájení filmového festivalu v Opavě se pokusil vniknout neomalený vtipálek v teplákové soupravě, který měl navíc tu drzost tvrdit, že mají hosté možnost naservírovat si na bohatém rautu právě ztracené pávy. Případ už převzala Policie České republiky, módní inspektorát a i nadále se jím zabývá veterinární záchytná stanice Burumra. Svaz vzpěračů opavského národa přesně před 29 dny odstartovala 30denní výzva podle Jiřího Šebesty, která zachvátila celou Opavu. Sakra, to je moc. Permanentky byly vyprodány již během několika minut, neboť každý z účastníků věří, že výsledkem bez okolků okouzlí i tu nejnedostupnější pávici. Cože? Bulvární magazín Vítr v soukromí dnes přišel s exkluzivní zprávou. Na filmovém festivalu v Opavě dnes pobouřila hosty nevhodným chováním neznámá herečka, která všechny okolo hrdě ujišťovala, že víc než manžela po svém boku preferuje páva uzamčené v zlaté kleci. Zástupci jednotlivých kulturních obcí Slezského bratrstva zažili nemilé překvapení. Z výčepního pultu odtekla poslední kapka Bertoldova kalichu a byli tak nuceni opustit pohodlnou backstage filmového festivalu. Hej, kamo. Pojďme na páva. Dapat hat Anda memberitahu saya cara untuk opavský merak? Opavský merak? Co? Opavský merak?
...27. dubna byl po 2 dnech od úprků spatřen v okolí klubu Art vůdce ztracených pávů, Opavián.